Dobré ráno, jsem Gabito Kamera a se mnou je tady opět náš Greg. Z jakéhosi důvodu? Toto je dnešní hlavní zpráva. Zpívá a tančí. Je to Poppy Star, nejznámější popová zpěvačka na světě. Ano, jako by Poppymánie neměla konce. Můžete mít Poppy batoh, Poppy make-up, Poppy prak a Poppy panenku. Miluju tě, že jsi mě koupila. Poppy dokončuje světové turné a závěrečné vystoupení bude v našem městě. Přepínáme na mezinárodní letiště, kde právě přistává její letadlo. Děkuju, Gabi. Každou chvíli by měla Poppy Star vystoupit ze svého letadla. Šéfe Wheelere, máte nám co říct, abychom si zkrátili čekání na Poppy? Jasně, Gabčo, její hudba promlouvá ke všem, je trochu prostá, ale lukrativní. Skejťák, policejní šéfák, hele, už je tady. Ahoj město, to jsem já, Poppy Star. A osobně tu teď mávám každému z vás. Slečno Star, řeknete nám, proč jste si na závěr vybrala naše město? No jasně, abych mohla navštívit jeho. Co? Poppy ukázala na seržanta Sama Grizzleda z letecké policie, který má pár dní do důchodu. Dědo! No jo, ahoj Poppy, já tě moc rád vidím. Zdravím, seržante, jsem Poppy, manažer plukovník Epstein. Omlouvám se, plukovníku. Prosím vás, to ne, jmenuji se plukovník, to není šarže, vlastně jsem brigádní generál. Jdeme, Poppykins, limuzína čeká, vezme nás na úžasné místo. A ty jedeš s námi, dědo. Už jsi slyšel moji novou píseň? Nahlas? Ano, tak tu zpíváš. Nahlas. OMG, ta je miliardu let stará. Ta nová se jmenuje Jestli mi neřekneš, že mě miluješ, rozcházím se s tebou a napíšu o tom písničku. Promiň, ne. Nemám moc času na věci, jako je hudba, loutkářství nebo lidový tanec. Mám tu důležitou a smysluplnou práci, bojuji s kriminalitou a zachraňuji životy. Aha, ty si myslíš, že hudba není důležitá a smysluplná? Poppy, zlatíčko, to jsem nikdy neřekl, jenom jsem to naznačil. Seržante Grizzlede, máme něco důležitého a smysluplného. Poblíž vás probíhá 10:17. Rozumím. Musím do práce, tak zatím. Kéž bych udělala něco důležitého, abych dědu zaujala. Místo pouhého zpívání písniček pro radost milionů lidí po světě. Já mám nápad. Ale já nápady miluju. Takový to, jak pracuješ bez honoráře, ale já dostanu 45%. Charita? Charita, to je ono. Najdeme, co důležitého můžeš podpořit, takže kanalizační delfíni, hranice bez zemí, dveřní společnost, protibleší prášky. Samá zajímavá témata, ale já chci něco pro dědu důležitého. Zastav limuzínu, limořidiči! Zachraňte kouzelnický dům! Nenechte strhnout naši báječnou budovu! Rád chodím sem a tam po chodnících. Promiňte, kouzelníci, co se to tady děje? Chtějí strhnout náš kouzelnický klub a udělat místo něj parkoviště. Tato budova by ale měla být chráněnou památkou. Byla postavena v roce 1800 historickou společností. Pak se z ní stal gangsterský klub, který rozprášil dědeček seržanta Sama Grizzleda. Pak se z toho stal kouzelnický dům, kde 16 let ctižádostivý kouzelník Sam Grizzled chytal zlodějského králíka a rozhodl se, že se místo kouzelníka stane policistou. Vše se odehrálo v této budově. OMG! Sam Grizzled je přece můj děda! Jaká nepravděpodobná náhoda. Tady seržant Grizzled. Jsem na důležité a smysluplné misi, nechte mi vzkaz. Ahoj, dědo, to jsem já, Poppy. Přijď dneska v 7 do kouzelného domu. Mám pro tebe překvapení. Napíšu teď důležitou a smysluplnou písničku o tomhle místě a budu tu dnes vystupovat a vysílat to živě a tu budovu zachráním. Děda na mě bude pyšný a budeme žít na věky věků bez všech komplikací. Hele, typy, jako nevlastní syn si pro ostudu, ale jako přitroublý dveřník máš aspoň velké uši. Co víš o té staré budově? No pane, povídal mi ráno jeden ptáček. Ptáci nemluví! To se tak říká. Papoušci mluví? No jo, má pravdu, papoušci mluví. Oni vlastně nemluví, jenom napodobují lidské zvuky. Ptáci v animacích mluví. Ale tohle není animák. Tak už nechte toho chlapce pokračovat. Pardon. Neptačí, ale člověčí hlas mi vyprávěl legendu z dávných časů, že v té budově tvůj pradědeček Bugsy Fendrich ukradl nechvalně známý diamant bez naděje a schoval ho do tajného trezoru. Ha, diamant bez naděje je navždy můj. Sakra. Ne.
Kdo tohle udělal? Diamant bez naděje, tak to se s ním stalo. Výborně, typy. Možná nejsi zase tak neužitečný? Dveřník vždy k službám. Dobrá, tak pánové, dnes chci, aby... Já jsem žena. Promiň, velká Betty, je to těžké poznat v těch maskách, čepicích a mundurech. Já vím, proč tohle oblečení vlastně musíme nosit. Taky bychom mohli mít na čele napsané: koukejte všichni, jsem zloděj. Je to klasický oděv. To je problém téhle generace, nectí tradice. Teď chci, abyste se do té budovy vloupali, našli tajný trezor a přinesli mi diamant bez naděje. A budeme žít na věky věků bez všech komplikací. Nevidím dědu Griselda. On musí přijít, prostě musí. Je čas začít, Poppins. Ahoj všichni! Teď bych ráda zaspívala důležitou a smysluplnou píseň o téhle budově pro mého dědu Sama Griselda. I když tu není, protože má na práci něco mnohem důležitějšího. Poppy by mi ji mohla podepsat, než utečeme s diamantem bez naděje. Neteř je její faninka. Ty jsi úplně nepochopila zlodějskou koncepci, viď? Tří zlodějů kradoucích diamant bez naděje si nevšímejte. Beru si toho s diamantem. Ahoj, Poppy, jsem faninka. Musím jet, ale mohla bys podepsat neteři panenku? No jistě, pro fanoušky všechno. Poppy, děda už letí! Tohle pilkou rozřežu na kousky a prodám na internetu. Ale nejdřív se musím vmísit do davu a zmizet. Ty, stůj! Ty v masce, co jsi oblečený jako zloděj! Napište tam pro Betty. S 2 T a bez M. Hned zastav! Miluju tě, že jsi mě koupila. To ne, to snad ne. Jsi zatčena. Jsi zatčen. Teď půjdeš za katr. Teda, Poppy, tvoje hudba vedla k dopadení 3 zlodějů a nalezení diamantu bez naděje. Udělala si něco důležitého a smysluplného. Děkuju, dědo, ale moje hudba zničila tvoji oblíbenou budovu. Tu barabiznu, ale to nevadí. Ty jsi, Poppy, pro mě nejdůležitější a nejsmysluplnější. Dědo. Hej! Zničila si kouzelnický klub. Jo, nechala ho zmizet, ale ne uchvacujícím stylem. Kéž bych si vzal tričko. Nezlobte se, já vám koupím větší a lepší kouzelnický dům, který nepáchne po starých kloboucích, králících a zničených snech. To je bomba, holka. Tady Gabito Kamera s poselstvím, že budeme žít na věky věku a bez komplikací.
Ha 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 ha!